Gratulovat těm nejlepším budou Jiří Kejval, člen Mezinárodního olympijského výboru, spolu s ním tým lídr Slovinska Inaki Gomez a Gana Pitgorna, členka představenstva finanční skupiny Unica. The medals will be presented by Jiří Kejval, member of the International Olympic Committee, accompanied by Inaki Gomez, team leader of Slovenia, and Anna Pitgorna, the member of the board of Unica Group. Na třetím místě se umístil the bronze medalist is Jules Bernardet France! Z mého osobního pohledu rozhodně nejpřekvapivější medailista včerejšího dnešního programu. Já vám říkal, že ta gravitace funguje. Naštěstí i tady jsme to zvládli. Francouzské barvy tak získávají bronzovou medaili v kategorii singlířů, a to díky Jules Bernardet. Man, it looks like a wedding, doesn't it? Jdeme si na druhou příčku. The silver medalist is stříbro bere Matěj Benuš, Slovensko! Když Matěj dojel do cíle, říkali jsme, že tohle by mělo stačit na medaili, stačilo nakonec na medaili stříbrnou. A to parádní jízda, kterou nám převedl ve svém finálovém kole světového poháru v Praze Troji, dnes stříbrný Matěj Benuš. A vítězem se stává muž, u kterého jsme říkali, je sakra těžké ho porazit. A dnes to zase platilo. And the winner is member of team of Slovenia, it is Benjamin Savček! Pokud bych měl 5krát sázet, kdo bude mít medaili ze závodu v Praze Troji, tak 5krát budu typovat Benjamina Savčeka. Protože to, co předvádí zvlášť v posledních letech, je prostě fenomenální představení, ukázky využívání síly a hlavně dobře pracující hlavy na trati. Dnešní král, Benjamin Savček! Dámy a pánové, vyslechněme